Způsob, jakým si zvířata vybírají své partnery, je rozmanitý, nicméně některé aspekty jsou stejné u různých skupin obratlovců, včetně člověka. Existují dvě možnosti, proč by si samice mohly vybírat konkrétní partnery pouze na základě jejich genů. První možností je výhoda takzvaných dobrých genů. Někteří samci mají výhodné varianty určitých genů, které se vnějškově mohou projevit jako výborný zdravotní stav, velký vzrůst nebo třeba bohaté ornamenty. Druhou možností je výhoda takzvaných kompatibilních neboli komplementárních genů. To znamená, že určitá konkrétní kombinace genů samce a samice například zajistí lepší imunitu potomstva. V takovém případě tedy neexistuje jeden univerzálně ideální samec, ale různé samice by měly preferovat různé samce. Právě tato druhá možnost může ve výběru partnera spolehlivě fungovat. Zjistili jsme, že u hořavek očkatých je přežívání potomstva mezi preferovanými partnery až dvakrát vyšší než mezi partnery, kteří k sobě v sérii testů preference neprojevují náklonnost. Unikátním výsledkem byl fakt, že jsme tuto preferenci a výhodu v přežívání potomstva dali do souvislosti s existencí variant imunitních genů, takzvaných MHC genů, tedy genů hlavního histokompatibilního komplexu. Vzájemně se přitahovali ti partneři, jejichž imunitní geny byly co nejvíce rozdílné a teoreticky tak lze předpokládat, že také zajišťovali u potomstva co nejširší spektrum imunitních odpovědí na napadení specifickými patogeny. Můj názor na vliv MHC genů na výběr partnera byl zpočátku velice skeptický a teprve teď jsem si uvědomil, jak podprahové vnímání pachu může být důležité pro vnitrodruhovou komunikaci, včetně výběru partnera.